Takže, hello everybody, já vás tady vítám u dalšího videa z Dragon Age Origins, kde tohle video zase natáčím bezprostředně po tom minulým. Jak vidíte, jak jsme zase začínali hned tam, kde jsme minule skončili, a rovnou se tady vydáme za naším úkolem v hradě. Což je samozřejmě dobrá zpráva pro nás. Hu. Tak, tady je Sir Pert, ale já potřebuji mluvit s Banem Teaganem. Odd how quiet the castle looks from here. You would think there was nobody inside at all. But I shouldn't delay things further. I had a plan. To enter the castle after the village was secure. There is a secret passage here, in the mill, accessible only to my family. Tak jo, když je přístupné jen tvojí rodině a já nejsem z tvojí rodiny, tak jak se tam dostanu? I had no idea what lurked in the castle, and I couldn't abandon the people of the village. What if... Maker's breath. Co pak tohle to je? Tigan, thank the Maker, you yet live. Isolde, you're alive. How did you... What has happened? I do not have much time to explain. I slipped away from the castle as soon as I saw the battle was over, and I must return quickly. And I need you to return with me, Tigan. Alone. What? Who is this man, Tigan? You remember me, Lady Isolde, don't you? Alistair. Of all the... Why are you here? They are Grey Wardens, Isolde. I owe them my life. Pardon me, I would exchange pleasantries, but... Tak to jo, no, jak najednou úplně zdědila svůj přístup. Please, Lady Isolde, we had no idea anyone was even alive within the castle. We must have some answers. I know you need more of an explanation, but I don't know what is safe to tell. Tak to jo, no. Tigan, there is a terrible evil within the castle. The dead waken and hunt the living. The mage responsible was caught, but still it continues. Tak, tohle to vypadá špatně. Connor! Oh ne, Connor se pomátl. He's seen so much death. You must help him, Tigan. You are his uncle. You could reason with him. I do not know what else to do. Asi nic, no. The king is dead, and we need my brother now more than ever. I will return to the castle with you, Isolde. Thank the Maker. Tak bless you, Tigan. Bless you. Tak jo. I have no illusions of dealing with this evil alone. You, on the other hand, have proven quite formidable. Isolde, can you excuse us for a moment? We must confer in private before I return to the castle with you. Please do not take too long. I will be by the bridge. Here's what I propose. I go in with Isolde, and you enter the castle using the secret passage. My signet ring unlocks the door. Perhaps I will distract whatever evil is inside and increase your chances of getting in unnoticed. Tak to ano. What do you say? Dobrá, tak mi to vyhovuje. I would prefer to go inside with you, but I have no... Sir Perth and his men can watch for danger at the castle entrance. If you can open the gates from within, they can move in and help you. I don't think there's anyone else who can help you. If you choose not to go, then it's up to me to do what I can. Here is my signet ring. It will open the lock on the door in the mill. Whatever you do, Eamon is tak the priority here. If you have to, just get him out of there. Isolde, me, and anyone else, we are expendable. Tak to ano. You are a good man. The Maker smiled on me indeed when he sent you to Redcliffe. But I can delay no longer. To zní docela dobře, no. Jinak tohle to je opravdu jako hodně dlouhý rozhovor na mě. Hodně, hodně moc. Zvlášť, když už ho nečtete poprvý, že? I would prefer to enter the castle with you, but he is right. Someone must remain to guard Redcliffe and bring... At any rate, I will go to the gates now. Tak, výborně, to jsme poslali k bráně. Velitel rytířů Harit. Move along, friend. Thank you. Tak. Půjdeme tady dovnitř, tamhle bedna, to je super. Milostný dopis, ano, to potřebujeme. A tady by měla být chodba, výborně, ano, tak nějak by se mi to líbilo. Tak, výborně, výborně.
půjdeme do hradu. Dlouho se to načítá, asi dlouho lezeme dolů do té chodby. A koukám, tady už máme kamarády hned za dveřma. Tak pojď. Prostě umřete, jako nemáte šanci, jako šanci jste ztratili. Hned jak jsem sem přišel, tak jako já nechápu, co se tady snažíte vůbec. Voláte. To je super. Hello? Who's there? Is there anyone alive out there? Tak to ano. Wait, you don't look like the Arlesa's guards. Are you from outside the castle? Mhm. To jsi ty, ten Mark? Have you spoken to her? Then you know what I did. I see. Then perhaps some explanation is in order. My name is Jowen. I'm a mage Lady Isolde hired to tutor her son Connor. Until they threw me into the dungeon here. No, I poisoned Al Eamon, but that's all I did. I know it looks suspicious, but I'm not responsible for the creatures and the killings in the castle. I was already... At first, Lady Isolde came here with her men, demanding that I reverse what I'd done. I thought she meant my poisoning of the Arl. That's the first I heard about the walking corpses. She thought I'd summoned a demon to torment her family and destroy Redcliffe. She had me tortured. There was nothing I could do or say that would appease her. So they left me to rot. I was instructed to by Taryn Loghain. I was told that Arl Eamon was a threat to Ferelden. That if I dealt with him, Loghain would settle matters with the Circle. You see, I'm a Malificar. A blood mage. A blood mage? Well, that isn't good. Ah, I thought you looked familiar. I had thought you... dead. Hunted down by the Templars. I guess you might have been told that. I was in hiding when I was caught. Yes, yeah. But instead of killing me, Loghain made me an offer. But he's abandoned me here, hasn't he? Everything's fallen apart, and I'm responsible. I have to make it right somehow. I have to. Tak to je ono. Ale proč potřebovala Arlesa Mága? Connor had started to show signs. Lady Isolde was terrified the Circle of Magi would take him away for training. Connor? A mage? I can't believe it. She sought an apostate, a mage outside the Circle, to teach her son in secret so he could learn to hide his tak talent. To je ono. Her husband had no idea. Chápu, myslím, že rozumím. I never meant for it to end like this. I swear. Let me help you fix this. Jowen has good intentions, but a blood mage. I find it difficult to trust his words. I don't know. He is a blood mage. But this is an unusual. Give me a chance, please. Well, I tried to save anyone still up there. There must be something I can do. I'm glad you think so. So what now? Tak co teď? You're letting me out? And what then? I'm not sure that I'd like to help out, but I'm not so sure I want to follow you into danger exactly. I won't, I promise. I will find a way to fix. Tak to je ono. Dobrý. Tak, pustili svého ducha, my se nám zvaní nějak výrazně nesníží jakoby vztahy. Dobrý, já jsem říkal Swine. Tak prej se listrem. Hromada špíny. Ono občas se tam dá najít třeba milostí dopisy a tak, takže je to super. Tamhle je poznámka. To by se asi mohl asi přečíst. 50 zkušeností, ano, výborně. To zní jako pavoučci, ale nejsou to pavoučci, je to tady kvůra, výborně. Tak, já se jsem úplně jistý, že tenhle hrad v tomhle díle dokončíme, jako úplně. Jo? Víte, to jsem měl jako za to, že v jednom díle dokončíme tu vesnici a ve druhém díle dokončíme to, i když teda v jednom díle jsme bohužel vyfejlili, že jsme nezachránili toho kvůra. Což je docela jako mrzí. Belhavá mrtvola, dobrý den. Jak se máte? Oh.
Tohle asi bolelo. Tohle asi bolelo, hele. Tak, výborně. A půjdeme tady už nahoru. Tak, super. Super. Tak. A co teď? Teď si dáme deli. Ne, nedáme si deli, protože nemáme deli. To je škoda. Tak a dneska je všude zavřeno, protože je 25. a jsme ve Velké Británii, respektive já jsem ve Velké Británii. A to znamená, že je všude, ale ne, nechtěl jsem zavřít, chtěl jsem si tady všechno vybrat. Tak, tady tohle to taky otevřu. Oni tady samozřejmě zatím budou bojovat. Já tady zatím budu... V Evropku se tomu vždycky řekl lootovat, ale česky se to dá říct jako vybírat věci. Takže tady vyberu všechno, co se dá, a pak budu taky bojovat samozřejmě. Tak. Tady si uvoláme medvěda ještě. Tak. Takovej malej medvídek, co? No jo, no, občas se stávám. Každopádně míň umíráme díky tomu, jak vaň si doplňuje tu manu. Což je super. Tak já bych si to představoval. Tak, tohle vyberu. O, my máme novou úroveň! Na to jsem úplně zapomněl, že v týhletý, že v tomhletom díle bychom měli dostat novou úroveň. Pojď sem. Tak, super. A já potřebuju... potřebuju si dát větší sílu, aby jsme měli větší útok. Tak, šup, dáme si tady mistrovské přežití, to je super. A tady si dáme... tohle už máme naplno. Myslím si ho dávat ten stealth, jo, ale to asi nechci. Já si teď komu budu dávat toho zabijáka. Tak, super, a jdeme na to. Tak jo, tady ještě se můžeme jít podívat, čekaj, já se podívám před na mapu. Tohle vypadá, že je uzavřený, takže já napřed půjdu sem. Tak, ooo, vyšší stíny, no, tak to se asi moc dobře nevybral teda. Umři. Vyrám ti půři stíne. No a tak. Tak už hlavně umřete, tyjo, všichni. Všichni stíny musí umřít. Tamhle je kniha, tu bychom si mohli přečíst. O, dějiny oltáře, část druhá, kde byla část první. No, nevím, to je jedno, teď každopádně půjdeme dopředu. Já se podívám, kdo dostane dál úroveň, ty ne. Tak jo, další bude Ogren. Ogren, huhuhu, i když tomu ještě nemám moc blízko, ale časem bude blíž. Au, au, co jste to na mě použili, co? Přiznejte se. Přiznejte se, hoši. Protože jste mě tím málem zabili. A to se mi nelíbí. Tak, umři. Ty taky umřeš, že se to ještě možná nemyslíš. To zvlášť protože teďko jsi víc smrtelný. Což je super. Tak jo, jinak já jsem se vůbec nepodíval, co dělá ta schopnost, kterou jsem si dal. Bystré oko pomá zabiják využít slabý míst svého protivníka. Zabiják získá dostatečné škody, jasně. Kdykoliv způsobí odnutí dozad, to je pasivní a vrak má potěšení z momentu smrti. Tak to se mi líbí. Takhle nějak by to mělo být. Tak, já tady vyberu samozřejmě zatím mrtvoly, ať se potom nezdržujeme. Ano, to potřebujeme. Ano, vzorky žluči, to přesně potřebujeme. Výborně, tak, super. Tak, protože kdo by to nevěděl, tak my máme pořád tady úkol pro oltář, tabule kaple. A to je tady. 9 vzorků žluče, pokud jich máme 18, tak dostaneme bonus. A já jich mám momentálně... 10, takže když jich najdu ještě 8, tak to bude super. As you wish. Tak, už jenom 7. Což tady není moc těžký, protože tady těch mrtvol je fakt hodně. Což je super, že? Tak, já potřebuji tu mrtvolu vybrát, sakra, nekotníkám, Dariane, tak, výborně, tak, super fitovo. Takhle nějak by se to mělo hrát, ano, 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 jednoduše, hezký klídeček, žádný moc velký stresy, protože když se stresuješ, víš co, tak potom děláš chyby a umíráš a to nikdo nechce, ano. Tak, super. Tak, počkej, já se přepodívám, kolik toho už mám, 13. Takže ještě 4 potřebuju, jo.
To je celkem super. Tak. Já tady napřed zabiju tamhleto, protože belhavá mrtvola jedna je jako samozřejmě slabší než belhavých mrtvol asi 5, takže tady půjdeme ještě tady, protože to chci projít zase celý, znáte mě. O, marabijové. Výborně, dobrý den. Já myslel, že tady budou belhavý mrtvoly a oni tady marabity. Super, umři. No to se mě na tebe dát asi tím. O, jo. Použij to na něj. Tak, super. A já bych teďkom potřeboval, aby on dostal paralýzu. Super. A ty se teďkom takhle napij. Protože jinak umřeš velice brzo. Ty jo, ještě že tu paralýzu má. Dabaj, protože jinak fakt nevím. Ty jo, nám málem umřel Darian, chápete to? Pořád tady říkám, jak nám to teďkon jde, jak nikam nespěcháme, jak nám... jak neumíráme a... pak najednou tohle, to je hrozný prostě. To je hrozný, tyjo, pořád pohoda, pohoda a potom najednou takovýhle souboj, tyjo. Jo, tady byl... tady byla past, tady byl past, ano. Jelikon totiž nevím... tady je druhé poschodí, tady je suterén, tady je suterén, tady je nádvoří, tak počkat. Tak já napřed půjdu asi sem, tady taky nic není a tady... Velena. Tak to je ano. Tohle by měla být snad ta kovářová dcera, ne? My name's Velena. The Arlesa's maid. She... You know my father. I want to go back to the village. Is there a way out of here? But the monsters... Většinu z nich se zabil. I can run fast and I know the castle. Thank you. Tak to je ono. Dobrý, tě jsme doplnili ten úkol pro toho. Jak vidíte, tak nám Alistar dal minus 5 a ikon už nám dal zase plus 2, takže super. A tady nic není. A jo, je tady skřínka, ty se zmrzlým bleskem. Fitolo, Fitolo, ty bys přehlíd něco, co se dá vylutovat, jo. To ti není moc podobný. Tak, tak, umři! Tyjo, tady je těch mrtvů úplně všude hrozně moc, tyjo, vidíte to, jo, prostě. Umři! Umři! Výborně, tak, super. Já tady zatím vezmu ty vzorky žluči z vás, jestli vám to nevadí. Tak vám to asi vadí. O, kam běžíš, medvěde? Kam běžíš, medítku? Tak, ještě je, co se dá tady vybrat? Ne, nedá, dobrý. Tak, já tady ještě si vezmu. Já nevím, kudy to bude pokračovat, jo? A kudy je jenom jakoby něco, co se dá vybít, ale nemusí se tam, takže... já si tady vezmu ještě dřevěnou bednu, ale rozhodně nepůjdu do... I když do sklepa jít asi můžem, protože... tam odsud jsme vlastně přišli, že jo? Tak, a co je tady? Tady je pokladnice. Je tady váza. A dá se tady jít na nádvoří, jo, jo. Takže na nádvoří nepůjdem, teda rozhodně, tamhle si ještě vybereme truhlu, že jo. No. Tohle je zajímavý styl vybírání bedny jako přes stěnu, jako dobrý. To já třeba neumím vybrat bednu přes stěnu, jako, ale Darian očividně je lepší než já. Dokáže prostě jak... já nevím, jak to dělá, prostě... Aha, jo, takhle, ono se tudy tam nedá dostat, jasně, takže my tudy jako bysme museli. Fitolo, proč si na to neklik předtím? Protože jsem kulíšek, Fitolo. Ach jo. Ach jo. To je hrůza. Tak. Jo. Já jsem zase jako jenom, jestli jste si všimli, že jsem chvilku nehrál, tak to bylo jako i proto, že jsem se tady jenom tak jako kouknul, jak se nám uploaduje, protože já momentálně uploaduju GTAčko. A takže se jenom koukám, jak to jde. Pak tam k němu musím dát ještě nějaký popisek, protože samozřejmě bez popisku by to nešlo moc dobře.
Není vás tady nějak trošku moc? Já tady otevřu páku. Hej, co je? Co je? Tak. Jako smůla, nám tady prostě ty rytíři budou pomáhat, víte co, takže... Ano, Sir Perth už je tady. Výborně. Jo, aha, on je tady přízrak, dobrý den! Dobrý den, pane přízrak, tak to jo, já jsem si říkal, co mě přitáhlo. No tak, tak do něj dej tohleto, ne? No, teď si umřel docela rychle, to je dobře, tak super, já si tady vezmu ještě, aha, ty jsi v sobě neměl žluč, ty jsi v sobě také neměl žluč, nebo já už jí mám 18? Ne, mám jí 16, ještě dvě potřebuju, sakra. Neříkejte mi, že mi budou dvě chybě do toho, do té speciální odměny, to by mě pak mrzelo teda. Orientační strom, já si tady chci vybrat sud, tak. Dobře, dobře. Tak, já zase nemám medvěda, jo. Proč? Proč nemám medvěda? Vysvětlete. No, super, už máme medvěda, tak. To je dobře. Já si tady vezmu lučišníka, jo, to je kostlivec, aha. Tady vezmu si dalšího. Kostlivce a půjdeme do přízemí. Tak. Jdeme na to. Když já se si tohleto už mohu nechat na další díl, co? Když teď koukám, jak dlouho natáčíme, tak... Tak, víte co? Tak když už jsme teď vešli jakoby zase do toho hradu, tak já si myslím, že tohleto už necháme na příští díl, že jsme to dneska jakoby něco jsme stihli, něco jsme nestihli. Uvidíme, jak to bude pokračovat. A každopádně doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. Byl trochu línější, ale tak na to už jste asi u mě zvyklí, že občas jsou ty díly takový hodně energický, občas jsou zase, teda většinou jsou takový hodně línější, ale tak nikdy nevíte, jako nikdy třeba jednou budou všechny díly energický. Tak, já vám každopádně děkuji, že jste zlídli tohle video, pokud se vám video líbilo, tak se můžete těšit i na další video a já se vás budu taky těšit u dalšího videa. Takže zatím, sayonara přátelé.